Jenko, zaspívaj to, to když já jsem se vdávala. Co se má tonečko, co zdělala, že všedom tážem, všel božskou tváří přísahala. Nechtěla jsem, mocela jsem, před oltář kleknout, ručenky zepnout, plakala jsem. Včera zbyla maličina, a dneska už si ženíchova. Včera zbyla ještě pana, a dneska už si mladou ženu. Včera zbyla noskova, a dneska už si Štefaníkova. No to opravdu vždycky, aj na tajské jajně, vždycky ještě vědělávali. A v které chvíli se toto zpívalo? To školy si roku vdaná. Je to, že já už... Kterému, ale ne, oni byli narozeni. Kterému okamžiku? Když začepovali, ne? Ne, z kostela nedošli. Aha. Už tam došlo z kostela. Já jsme došli. Doličko, ty 60 roku? No, to už ano. Víc? 48. roku jsem se vdávala. 48. No. Ale ještě tenkrát to bylo, ještě i za mě to bylo, že si ty, že se odprošovali ty děti. Ano. A pamatujete si něco z toho odprošování, nějaký kůsek nebo už ne? To se jenom takto saklepo. Jo, no takto řekli vám. Tatínko, my vám děkujeme za vychování a prosíme vás o požehnání. Požehnání a oni ty rodiče jako, tak oni vylečali jako ty. Ano, a jak požehnání Němcové, křížek na čelo. Ano, a muzikanti potom začali hrát nějakou svatou písničku. Svatou o Maria, nějakou mariánskou. Před barákem. O Maško páně začalo. Vždycky bylo na to páně, tak se vždycky odprošovalo. Na tej úzkej věži svatá Maňa leží. Na tej úzkej věži svatá Maňa leží. A na co máte, jakou máte ráda písničku? A vím já o děvčině,
vím já údivčině tej hudské dolině. Ona nic nerobí, moje potěšení, jenom pěkně chodí. Proháňa husičky z vody do jahody. Proháňa husičky z vody do jahody. A haj, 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 husičky, moje potěšení, nekalte vodičky. Dávno jsme tu vodu spolem kalívali. Dávno jsme tu vodu spolem kalívali. Ze švarný šohajkem moje potěšení koně napájali. Get out.